Linka 6 vyjela poprvé v roce 1908. Jezdila od nádraží Smíchov do Holešovic na Bělskou třídu. Její trasa se naposledy změnila 28. srpna 2016. Nyní jezdí z Palmovky na Kubánské náměstí. Linka 6 jezdí celý týdně a večer a o víkendech jezdí v Soulech. Jezdí na ní tramvaje typu T3 RTP, T6A5, KT8D5R.N2P a 15T. Vypravují ji vozovny Hloubětín a Žižkov. Šestka zajišťuje přestup na metro A, B a C. Doba jízdy trvá 49 minut a délka je 13 km. Mezi zajímavá místa na trase patří například Křižíkova fontána u zastávky výstaviště Holešovice, kostel svatého Antonína u zastávky Štrosmajerovo náměstí nebo například obecní dům u zastávky náměstí Republiky. Nyní se pojďme podívat na dnešní trasu linky. Linka 6, směr Palmovka a Kubánské náměstí. Tento vlak jede do konečné zastávky Kubánské náměstí. Odjezd z konečné za 1 minutu. Palmovka, přestup na metro. Příští zastávka je na Znamení. Libeňský most. Příští zastávka Maniny. Příští zastávka u Průhonu. Příští zastávka Ortenovo náměstí. Příští zastávka nádraží Holešovice. Přestup na metro, vlaky linky S a další spoje Českých drah. Příští zastávka výstaviště Holešovice. Příští zastávka veletržní palác. Příští zastávka Štrosmajerovo náměstí. Příští zastávka nábřeží kapitána Jaroše. Příští zastávka Dlouhá třída. Příští zastávka náměstí Republiky. Přestup na metro. Příští zastávka Masarykovo nádraží. Přestup na metro, vlaky linky S a další spoje Českých drah. Příští zastávka Jindřišská. Příští zastávka Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Vodičkova. Příští zastávka Lazarská. Příští zastávka Karlovo náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Štěpánská. Příští zastávka IP Pavlova. Přestup na metro. Příští zastávka Bruselská. Příští zastávka Pod Karlovem. Příští zastávka Nuselské schody. Příští zastávka Otakarova. Příští zastávka nádraží Vršovice. Přestup na vlaky linky S a další spoje Českých drah. Příští zastávka Bohemians. Příští zastávka Kohinor. Příští zastávka Slavia. Příští zastávka Kubánské náměstí. Konečná zastávka, prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.
My vám moc děkujeme, že jste se dnes dívali až do konce. A pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Příště už nás čeká linka 7, která vede z Radlické na Černokosteleckou. Všechny videa z série Tramvaje Prahy najdete právě teď v levém horním rohu. My se s vámi pro dnešek loučíme a zase někdy příště u dalšího videa. Naschledanou.